vypad, pičo, kde náhodou. Bych nevypad. Dobrý Joši, co? To je, dívej se, jak mu vlajou vlasy, natoč to. To je formula, kurva, vole. Hej, ale to snad zeženu papíry, pičo, a budeš ty jezdit, vole, do školy, pičo, ty budu jezdit. Formulou. Tak si to myš vyklad, ani nezatočíš, vole. No, no, no. Předky od mýho auta, vole. Čo, malem do hotela? Ale co říkám ty čovák, už tam pěkne. Otož to jedem někam jinam, vole, tady tomu ničemu. Kde byl, ale? Čočka, ne? A já už to zase střílím, ne?